Tak kdeže to jsme? Levín. Levín. Útok žaludů. Koukal na ten kopřivák, byl to dobrý. Tak Bradley, vlastně tě řekni nám svůj příběh. No, takhle ležím, úplně normálně v noci. A teď na mě něco skočilo. A nejenom, že skočilo, ještě mě to chtělo kousnout do ruky. Zařval jsem a uteklo to. To je celý. No. Já rád by teda řekl, že to byla asi nějaká městská legenda. Pravděpodobně to byla mladá liška. Utíkalo to tam tím směrem. Tam. Nebo mladý divočák. A jinak s paní Výtečný. Za minutu tak 60 žaludů padajících. A oni už dopadali. Jo, vypadá asi jenom v noci. Není, nemá to padat. Tak už je ohýnek. Tak už jsi žlával, ty se svrtěl. Tady jsme. Teda předpokládám. No. Tak já jsem se tady byl nějaký koupaliště. No tak to vzít prostě takhle tady dolů. Na ten týnec. No, víc, o tom teď mluvím. To si říkám. No a pak projít týnec. A pak po té silnici, jestli chceš jít tady spolu. Po který? Po tyhle. Zhruba po té silnici nebo takhle někdo vedle ní, jo. To nemusím přáhnout. Ale jasně, jenom se upřímu po silnici. No, ale přibližně po té silnici, jo. No, tady nad tím jsem si myslel. A nebo se jít dolů jakoby takhle až, zalitýš a pak to vzít takhle. To bude, to zase bude nějaká hrůza. To jsi říkal 17 kláků ještě. Ale asi je sám k těm hruškám můžeš říct. No je to zajímavý. Každá hruška je úplně jiná. Některá je vynikající a některá je hnusná. Po příkladu tahle. Ta napravo. To je opravdu velmi zvláštní, až podivuhodné chuti. Je. Škoda, že mi upadla. Tak, ochutnávka dalšího druhu. Raz, dva, tři. Se do toho moc nechce. No tak, posměl se. Raz, dva. Vypadá podivuhodně. To je chuť horší. Lahoda. Ale manko, baňko jako trpčí. Do toho jdi určitě. Jo, tak už se nemůžu dočkat. Ale já myslím, stop. Stop. Já bych Hostinec. Myslím, že soukrom nevím. Něco mi říká, že už bude zavříno. Ale to nejde. A tak... Třebušín. A chudák Ježíš. Tady má vstup na vodní plochu zakázán. A tamhle je čeká Bradley. Tady jsme narazili na místní prameniště. Tady je původce toho kaliště. Ale není to staropramen, je to břežňák. Je to břežňák. Tady je kalich. To je pěkný krpál, kurň. Ale zavřena. Dlouho. Když si tam dotáhne ta soud, tak to máme načepujeme. Pomalá.
A tady je vrchol. Zupinoval není. Jo. To ještě pokračuje. Ten kopec. Tam jsme měli půjde. Je tamhle. Konzerva. Břežňák. Zlaťák. Konkurenční kameraman. To se nepodařilo odstranit. Podařilo se ho odehnat. Sršně. Jsi v Archanti. Vy něco kujete. To. My mám jeden vejle, jsou samotáři. To je skoro neudržitelná při tom počtu, která bytá dovnitř a ven. No, úplně samotáři to asi nebudou. Tak nějakou akci. Uáááá! By se dalo říct zmílovat, ale tak hrozný to ještě není. To ne. Tak už nemůže. Jak se to pozná? Ne, prosím, to není zelená značka. To je Ivanova zkratka. Bezva. Tak tamhle jdeme. A tady je to taky pěkný. Divočino. A za mnou. Netrefili jsme sedlo. Což se ale nebo chlup. Což se dalo čekat. Tak to bude pěkný. Louky to nejsou. To je pěkný motiv. Nedostali dotaci, Bradley. Jak říká Tomáš, dostali a propili. Jsou teda barvičky. V zapadajícím slunku se tu vyhříváme. Já nevím, co to je fakt. Co? Varhoš to je. Dá ten kopec, okay. Tam je lešovka. Tam je lešovka. Jako větší kopec tady není. Jo. To je takový divným směrem tohle lešovka. A my jdeme tadyhle na Varhošť. To je vlastně docela dost zaladen. Dynámo. Pozorný pozorovatel ho tam vidí. Jako dost zaladen. Tam je lešovka. Já to umím. Tak jsme slavně dorazili. Ještě i trošku sluníčka. Má jdu zvracet. Bradley už je v záznamu. No, tak nejdu. Tak za chvilku. Varhošť. I přes Ivanovy zkratky jsme to dokázali. Zase se dalo říct navzdory Ivanovým zkratkám. Ten skoro ostrov tady z toho, víš jak jako. Tak ono tam je, tady někde lepé, ale možná i tady. Tady jsou výletníci. A Ivan ten ještě spí. No, protože hrozný. No, viděli, já ho nechtěl. To bylo taky trochu duší ráno, ale přisuzovala jsem to tý
stuhlosti. No, to já přisuzuju stuhlosti taky. A co vám, že budu mít i odpolední stuhlost? Ty bílý stráně v přitý mílové variantě nebo ne? Ne. Míla ukazuje takzvanou mílo variantu. To je taková pěkná vyhlídka, ten kopec tamhle ten. Mlazí na to, koukají s despektem. Kde to bylo? Tady. Teď se ztratil Míla. A tady Míla pak takhle po vrstevnici naspátek automobilu, protože tady šel po této cestě. Jsem si asi jako ty, hlavně bys mi nebyl moc rychle automobil. Dělej Tomáši dlouhé kroky, ať se nenabrk. Chudák Míla. Takhle bídně zahynul. To má to je rama. Tady je takových 5-6 druhů, chytek to ještě kete. Myslíš jako bodlánky? Míla horolezec. Zkus skočit střem hlav. Představujeme to tady moc pěkné i bez horolezy. To je pěkný kopec, to fakt dělat, který za to chvíli, když jsme tady byli. No tohle samozřejmě lepší, když je volej kopec, než zarostlý kopec. Tak jo. Tak tady je ten holý vrch. Končí tu rezervace a je tady krásná louka. Výhledy na přespání jak dělá. Vedli, hoď po mně jabko. Nemám jabko, to jsou hrušky, Mílo. Tak hrušku. Hurá, hrušky. To je šípek. Bohužel nás vedli kucí. Oni moc dobře nevidějí, tak si myslím, že jsou to hrušky. Kraj je to tu žírný. Poslední jídlo. Jo, tady máš pak ten les, který jsou ty vrstevnice, což je podle mě tenhle les. Jsme se bohužel ztratili. Tady jsme přišli. Jak je ta, tamhle je ta hospoda, jak je to parkoviště, tak tam ten bílý barák levo. Sakra. Vynecháme, ne? A je tam napsáno 500 metrů, jako tam půjdu sem nahoru, ale tam bych teď nešel, protože to by se museli sem naspátek. Je to tam. Jo, nic. Tak to bylo fakt slabý. Já bych to měl zkus pozbudit. Hrušky, jedině ty nás můžou zachránit. A to už tam byli. To jsem schodil já. Hoď tam klacek, ty. Jo. Tady jsou křoví zevnitř. To nevadí. Hoď tam klacek. To se popálil kopřivama. Keci, hoď tam. Tak to musím hodit až na tu zadní hrušku. Až na tu horní, jo. Ne, úplně. To je celá menší klacek. Pozor. Tam to asi poletí. Tam ne. Padli nějaký. Padli, hurá, jdem na ně. Znavení poutníci. A znavený pes. A tady výhled do kraje. Výhledos. A jsou litoměřice, ty asi nevidíte. Mělo říkáš, ty tady dolů ne, jo? Jedno orosené. Tady to končí. Časně jsme dojeli, už tady kafujeme. Hurá, sláva na zdar výletu. Nezmokli jsme. A pak je útra vedro. No ale aby mě ve spaní tohle... Chlebičky jsou útra dobré. Liška kousla, to teda... To teda, no jako chudáka Bradleyho.